Ahoj všichni, mám tady další video a dneska se podíváme na zrod a vzestup značek Adidas a Puma. Protože jejich boty, oblečení a doplňky asi všichni známe, jde o jedny z nejznámějších sportovních značek na světě. I když se musí nechat, že prvenství si pořád drží Nike, když to bude teda budeme úplně upřímný. Ale všechno mohlo být třeba úplně jinak, kdyby se i náš příběh odvíjel jinak. Budeme se dneska bavit o těch dvou značkách, protože i když to teda možná některý z vás nevíte, tak tady ty značky toho mají společného mnohem víc, než by se mohlo zdát. Tohle video bude něco mezi temnou historií a skandálama a už takhle dopředu vám můžu říct, že tady ten příběh má všechno. Rodinný spory, válku, nevěru i nacisty a fakt doporučuji popcorn nebo křupky nebo něco podobného. Určitě si to zkuste připravit, než se na video vrhneme. Pokud se vám bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a jdeme na to. Na začátek dnešního příběhu se musíme vrátit do 3. listopadu roku 1900 do malého bavorského městečka kousek od Norimberku, který fakt nedokážu vyslovit, protože prostě němčina. Takže pro dnešní video vám to prostě musí stačit takhle, když tak existuje Google, určitě tam najdete. Tenhle den se narodil Adolf Dassler. Ten měl teda ještě o 2 roky staršího bratra Rudolfa, který pro náš příběh taky bude hodně důležitý. Ady, jak mu všichni říkali, se vyučil pekařem. Podle všeho, protože prostě jeho otec nechtěl, aby byl Švec, i přesto, že jeho syn k tomu prostě od malička tíhnul, protože jeho otec tvrdil, že teda pekařina je mnohem perspektivnější práce než ševcovství, protože prostě chleba budou lidi potřebovat vždycky. Což mě přijde celkem ironický, protože on sám byl Švec a specializoval se na takový ty filcový papuče, který vlastně fungují nějakým způsobem do teďka. Ale hlavně teda už jeho starší syn byl Švec, takže u něj to asi nevadilo, nebo nevím. Každopádně teda Ady si cestu ke své vysněné práci přece jenom našel. Mezitím teda nastala první světová válka, ve které bojoval, a když se vrátil, tak si řekl, že kašle na pekařství a vrhnul se právě na boty, které ho prostě stejně vždycky zajímaly. Nejdřív byl prostě takový ten klasický Švec, vyráběl všechny druhy bot, ale pak se rozhodl, že se bude specializovat na sportovní obuv, protože on sám byl dost sportovně založený a tak měl právě spoustu nápadů, jak tady tu oblast vylepšit. Sice začal boty vyrábět v prádelně, kterou provozovala jeho mamka, ale teda prakticky hnedka převzal i podnik svého otce a z papučí, který se tam teďka vyráběl, tak přešel právě na tenisky. Na tu dobu hodně zajímavý bylo, že ty boty nevyráběl z kůže, jak to bylo běžný, ale snažil se dělat co nejlehčí, hlavně právě ty atletické boty, a dařilo se mu. Jeho boty se prodávaly a tak teda trvalo jenom 4 roky, než do podniku přibral i bratra Rudolfa a změnil jméno toho podniku na obuvní továrna bratrů Dasslerů. Samozřejmě zase německy, ale k tomu mě fakt nenuďte. Začátky byly ale podle všeho celkem krušný. V raných fázích, když na to byli bratři ještě sami, tak ani teda to jejich zázemí nebylo takový, jaký by potřebovali. Často jim třeba vypadával proud a tak byli nucený si sestavit takovou malou elektrárnu, ve který pak musel jeden z bratrů šlapat na kole, aby teda tu elektrárnu roztáčel, když ten proud náhodou vypadl. Ale boty se prodávaly a oni firmu postupně rozšiřovali, až se vyšplhali na 25 zaměstnanců a dokázali vyrobit až 100 párů bot za den. Navíc teda oba bratři se dost dobře doplňovali, Rudolf byl skvělý obchodník, takže dokázal vykomunikovat výhodné podmínky jak právě s těma dodavatelma materiálu, tak i se zákazníkama, a Ady byl zase takový vynálezce jejich týmu, protože jak už jsem teda zmínila, tak sám byl sportovec, takže prostě věděl, co sportovci potřebují, a nápady z něj jenom padaly. Za svůj život se nechal přihlásit okolo 700 patentů a byl to právě on, kdo poprvé na trh uvedl tretry. To jsou takový ty boty s těma hřebíkama v podrážkách, které se využívají na fotbal nebo na běh. Zlomový pro ně byl rok 1936 a letní olympijské hry v Berlíně, kdy nejenom, že teda jejich boty nosil celý německý reprezentační tým, ale obul si je i americký sprinter Jesse Owens, který v té době byl jmenovaný jako nejrychlejší muž planety. Ten na olympiádě získal 4 zlaté medaile za běh a skok do dálky a celkem teda sportovci s jejich botama vybojovali ještě další 3 zlaté, 5 stříbrných a 5 bronzových medailí, což prostě pro bratry byla reklama jako hrom. Po olympiádě se zájem o jejich boty masivně rozšířil a před 2. světovou válkou byla firma na svém dosavadním vrcholu a produkovala až 200 000 párů bot ročně. Jenže teda už v tu dobu to mezi bratry začalo vřít a pak přišla válka. Oni už před válkou se oba tak nějak jako zhlídli v myšlenkách na
v roce 1933 vstoupili do NSDAP. Takhle, jakoby v té době na druhou stranu ani nebylo možné, abyste měli takhle velký podnik a nebyli jste ve straně. Takže z nějaký části to bylo i taktický řešení a Ari postupem času to bral fakt spíš jako takový nutný zlo k tomu, aby prostě mohl vést takhle úspěšný podnikání. Tím větším nadšencem z nich dvou byl rozhodně Rudolf a právě tady nejspíš začaly jejich prvotní rozkoly a ty se teda jenom prohlubovaly. Rudolf už jako starý pro knihu Barbary Smith s názvem Tenisová válka řekl, že teda s bratrem měli ideální vztah až do roku 1933 a rozkoly s jeho bratrem sváděl na Adyho mladionkou ženu Kate. Ta byla o 17 let mladší než Ady a když se vzali, tak jí bylo jenom 16 let. Ady se s ní seznámil, když se zapsal na technickou vysokou školu obuvi a zpřátel se s jedním ze svých instruktorů, profesorů, prostě někým z té školy, který teda v té době měl 15-letou dceru Kate a dovolil jim teda, aby se jako poznali blíž. Nakonec se i v březnu 1934 vzali, jenže teda Rudolf řekl, že se jim do podnikání hodně vměšovala a Ady se to prostě nechal líbit. Podle Rudolfa ale byla dost mladá a nerozuměla tomu a právě tady podle něj začaly jejich roztržky. Jak to přesně bylo, se už nedozvíme, ale určitě jejich vztahy byly napjatý už před válkou. V roce 1940 vstoupil Ady do armády, ale byl tam teda jenom rok, než se vrátil do firmy, protože se teda ukázalo, že pro armádu a vojáky bude užitečnější tady, protože teda firma začala dostávat i zakázky pro stranu a vyráběli až 10,5 tisíce párů bot měsíčně jako takovou tu nucenou zakázku. Podstatně bohatší zkušenosti z války ale nabyl Rudolf, protože ten byl v roce 1943 povolaný na východní frontu a bojoval proti rudé armádě. Rozhodně ale nechtěl narukovat, chtěl společně s bratrem vést tu jejich továrnu a právě bratrovi a jeho kamarádům ze strany dával za vinu to, že ho povolali, protože se ho podle něj jeho bratr ve vedení firmy chtěl zbavit. Rudolf totiž před svým odchodem chtěl, aby jeho bratr ho informoval o každém obchodním rozhodnutí, který udělá a aby se jeho žena stala jeho zástupkyní po dobu právě, co tam nebude moc bejt a Ady řekl ne a to jejich vztah hodně pokazilo. Na frontě byl Rudolf 2 roky, jenže teda v dubnu 1945 byl označený za vojenskýho zběha a putoval rovnou do koncentračního tábora Dachau. Odkud ho ale teda osvobodila americká armáda jenom proto, aby ho oni mohli zatknout a uvěznili ho jako válečního zajatce. Oni teda zatkli i Adyho, vyslýchali ho, ale pak byl propuštěný, když to teda Rudolfa si tam nechali, protože ho podezřívali, že byl členem SS. Totiž jejich firma za války vyráběla mimo bot i protitankový střely a munici a jak Rudolf, tak Ady museli dokazovat, že to prostě byla nucená výroba, neměli z ní zisk a naopak teda 100 000 marek prodělali. Po roce Rudolfa sice pustili, ale tohle teda definitivně vrazilo mezi bratry Klein, protože teda Rudolf se domníval, že to byl bratr, kdo ho udal, protože se dozvěděl, že ho udal právě někdo z jeho nejbližšího okolí a první, kdo ho napadl, byl právě jeho bratr. Rudolf byl přesvědčený, že Ady to udělal, aby se zbavil svého jediného pravoplatného společníka a získal tak celou firmu pro sebe, jenže teda Ady si mezi tím myslel, že jeho taky udal bratr. A těžko říct, jestli z nich někdo měl pravdu. Další důvod, proč se hádali, bylo i to, že během války rodiny obou bratrů i s jejich rodičema žili v jedné domácnosti a prostě jich na jeden dům bylo hodně. Na rozdíl od Rudolfovy manželky Friedl byla Kate dost průbojná, sebevědomá a obě ženy spolu zkrátka nevycházely, což prostě nikdy nevěstí nic dobrýho. Navíc se šuškalo, že Rudolf měl mít s Kate i poměr. To se jakoby nikdy nepotvrdilo, ale ani jeden z nich už nežije, takže se to prostě už nedozvíme. Ne, že bych jako věřila, že by to řekli, kdyby žili, ale dokážu si představit, že to celé jejich rozkol jenom přiostřilo. I kdyby to nebyla pravda, tak by stačilo podle mě, že se to jenom ve městě jako šuškalo, i to vám moc nepřidá. Bylo proto jenom otázka času, kdy se bratři definitivně rozejdou a vzniknou dvě oddělené továrny. A tak se taky stalo v roce 1947. Adolfovi zůstala právě ta původní továrna, která disponovala i všema patentama a přejmenoval svoji firmu na Adidas. Jak už asi někteří z vás poznali, tak jde o složeninu z jeho jména a příjmení. Ady jako Adolf a Das právě z jeho příjmení Dassler. Rudolf byl nucený odejít, ale rozhodně teda nešel daleko, protože tu svoji továrnu si postavil pořád v tom jejich rodném městě, kde byla i Adolfova továrna, ale prostě se přestěhoval akorát přes řeku. Firmu stejně jako bratr pojmenoval po sobě, jenže teda Ruda, jak se ta firma jmenovala, se jako moc nechytlo.
světlo, moc to neznělo a jakoby takhle boty Ruda prostě nejsou úplně ono a tak teda po nějakém čase značku přejmenoval na Puma. Některý zdroje tvrdí, že od toho, co se továrny rozdělily, tak spolu bratři nepromluvili. Některý zase říkají, že se párkrát setkali, v každém případě už se prostě nikdy neusmířili. A tenhle spor rozdělil i celou jejich rodinu. Jejich otec už teda nežil, ale matka stranila Rudolfovi a jeho ženě, takže když se odstěhoval z té rodinný vily, tak šla s nima a Rudolf se o ní do konce jeho života staral. Jejich sestra Marie se zase přiklonila na stranu Adyho a jeho ženy, takže prostě ta rodina už jako navždycky byla takhle jako rozdělená. A po rozdělení se situace nikdy nějak jako neuklidnila. Například v roce 1954 měl Rudolf a Puma obouvat německý tým na mistrovství světa ve fotbale, jenže teda se předtím nějak pohádali právě s tím týmem a ten tým svěřil zakázku Adimu a Adidasu a to samozřejmě jenom zasadilo další ránu do toho jejich vztahu. I teda proto, že západní Německo nakonec vyhrálo nad Maďarskem a tak pak nějakou dobu německý fotbalisty a jejich tenisky bylo vidět naprosto všude a samozřejmě se zase zvýšil zájem o ty boty a měli nabídky z celého světa. Rudolf zemřel v roce 1974, Adi zemřel 4 roky po něm a největší ironie mi přijde, že i přesto, že spolu prostě nějakých 30 let nepromluvili, tak nakonec byli pohřbený ve stejném hřbitově. Prej teda jsou ale jako dost daleko od sebe, takže asi dobrý. Jenže teda ta rivalita už tam prostě navždycky zůstala a postupně ta vlna semlela celé město. Totiž většina obyvatel postupně pracovala buď v jedné nebo druhé továrně a město se tak rozdělilo na dva takové tábory. Podle toho, kterýmu bratrovi jste fandili, tak jeho produkty jste potom nosili. Každá skupina měla svoje bary, obchody, sportovní kluby. Město má i dva fotbalové týmy, z nich teda jeden nosí Adidas a druhý Pumu, což aspoň za mě zní extrémně vyhroceně, ale prostě to tak je. Město se dokonce začalo přezdívat město křivejch krků, protože prostě ty obyvatelé si prej vzájemně pořád kontrolovali značku bot, aby věděli, do kterého tábora ten druhý patří, takže tím pádem koukali prostě dolů, tím se hrbili a právě od toho ty křivý krky. Za konec jejich sporu se všeobecně pokládá rok 2009, kdy se představitelé obou firm dohodli a uspořádali charitativní fotbalový zápas a ten se teda na znamení usmíření od té doby pořádá každý rok. Na druhou stranu je to zase soutěž, takže svým způsobem to zase takový usmíření není. Rivalem jsou firmy doteďka, i když teďka to prej je už jen takový tý zdravý formě, která prostě obě firmy udržuje ve střehu a nutí je být pořád lepší a lepší. Na druhou stranu, zatímco se tady ty dvě firmy navzájem zaobíraly sami sebou, tak prvenství v prodejích, jak jsem řekla, celosvětově získalo Nike, pořád si ho držej a ani jedna z firm není ani druhá. Na druhém místě je celosvětově Under Armour. Třetí je potom Adidas a čtvrtá Puma a musí se nechat, že Adidas má před Pumou celkem náskok. Je klidně ale možný, že kdyby se Adi s Rudolfem naučili spolu vycházet, tak jejich společná značka mohla těm žebříčkům vládnout, protože ve své době měli fakt jako obrovský náskok. Můžete mi teda napsat do komentářů, jestli jste spíš tým Adidas nebo Puma. Já za sebe musím říct, že spíš Adidas, i když vlastně celkem neplánovaně. Já jako proti Pumě nic nemám, jenom prostě od nich nemám reálně žádnou věc, takže asi prostě, když nakupuju nějaký sportovní věci, tak podvědomě koukám spíš po Adidasu. To bude už dneska ode mě všechno. Za mě to je to fakt zajímavý případ, protože nám prostě ukazuje, jak ty rodinný vztahy dokážou zamávat s podnikáním. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr a uvidíme se asi příště. Ahoj!